pokud se ti má videa líbí a nerad jezdíš nebo chodíš na pohřeb, tak dej sdílet. Dneska si řekneme něco o pohřbu. V dnešní době, když prostě někdo prostě umře, že, tak většina lidí samozřejmě jsou smutní, je to pochopitelný. Potom se dělávají u pohřby, jezdí se na pohřby. Ale já jsem třeba jeden z těch lidí, který prostě nerad někam jezdí. Nerad jezdí na pohřby prostě, i když je to rodina. Prostě nerad je, prostě jezdím, já to nemám rád jako děcko jsem byl na pohřbu a musel jsem a prostě se mě tam tak vůbec nechtělo, protože to prostě nešlo, prostě já se to pak psychicky nezvládal měsíce a týdny. Ale o, to, o, to, o, to, o tom, o tom, se, o tom se tady bavit nechci. Já se chci bavit tady o tom, že když jsem byl třeba malý a někdo umřel, tak jsem si to prostě představoval jak v pohádkách, že prostě vyletíš do nebe, nevěděl jsem, co je vůbec nějaká kremace a takové věci, takže pokud jste to taky tak měli, tak napište komentík.